Video o tom, jak si vytunit Himalajana 411, aby se už z tak skvělý motorky stala motorka úplně bezkonkurenční, s kterou lze projíždět svět. Jenom mimochodem, zrovna se nacházím v Maroku a s tímhletím strojem jsem projel 2 dakarské etapy na jihu Maroka, z Hamidu do Zagory a potom dál poušti a parku Irikuj. Takže to, co tady budu prezentovat, je tvrdě odzkoušený. Nejsou to žádný teď namontované věci, které by měly za chvilku upadnout. Prošlo to tvrdou zkouškou a obstálo to. Současně některé z těch věcí, které budu ukazovat, možná v budoucnu rozhodnu vyrábět a prodávat, a pokud se tak stane, tak to bude v odkaze pod videem. Takže začnu tady zezadu. Abych mohl přidívat tady tu bednu Givi, která je dost těžká. Bylo třeba zpevnit a tady těma podpěrama vlastně ten nosič horní, aby se neulomil. Jsou to vlastně 2 tyče zbušen na konci, vohnutý a vyvrtaný díry. Dál je tam plech vystužený, který vlastně dělá adaptér mezi nosičem Himalajana a nosičem Givi, na který potom dosedne velká bedna. S tímhletím jsem proskákal kde co a stále to drží. A to mám tu bednu pěkně naloženou. Když se kouknu tady zleva, tak úplná nutnost je tenhle ten kryt toho pístu tady zadní brzdy, protože ta hydraulická hadička tady se i hned ulamuje ve chvíli, kdy oni zavadím botou, takže tenhle ten krytík, to je úplná nutnost. Nemyslím si, že by bylo třeba sem dávat nějaký větší kryty motoru, jak se to někde prezentuje, protože mají tu nevýhodu, že ve chvíli, kdy jedu v nějaký koleji, třeba od traktoru, tak s tímhletím já tam v pohodě vjedu a projedu. Ve chvíli, kdy tady mám různé takové tyče, tak narazím a v terénu se to prostě nehodí. Navíc si myslím, že tohle chrání docela dostatečně a má to jednu zajímavou vlastnost. Když si na to vlezu, tak při jízdě si můžu tímhle způsobem opřít nohy a je to jedna z pozic pro delší cesty, jak si můžu ulevit. Stalo se mi, že jsem v písku neudržel stabilitu, padnul jsem a zrovna jsem měl nohu tak blbě, že se mi tady ta výfuková část dotkla lítka, než jsem tu motorku sundal. Měl jsem z toho těžké popáleniny. Čili po téhle zkušenosti je tady dodaná taková krytka, která sice má taky velkou teplotu, ale minimálně o něco nižší než samotný ten vejfuk. Pak je tady další vylepšení, když zůstanu tady dole, a to je opravdu, jak říkají Angličani, game changer pro dálkové ježdění. Jsou to tady ty přídavné stupačky. Je to vlastně tyč, která je zabroušená na správných místech, vyvrtaný díry, přichycená do děr tady toho krytu motoru. Stupačky jsou sklopný a ve chvíli, kdy jedu do vzdálenosti po třeba 350 km denně, tak na té motorce už se prostě těžko dá to usedět. Ve chvíli, kdy mám ale tady ty stupačky, já tomu říkám hardline mode. Tak dejme tomu, že mám je sklopený, jedu někde v terénu, nebo řežu zatáčky, mám je sklopen. Ve chvíli, kdy jedu dlouhý úseky, třeba tady v Maroku po pouštích, jednoduše vyklopím, opřu si nohy, tím pádem se můžu zapřít, uvolním si zadek,
Vzadu se opírám ještě víceméně o spacák, takže jsem jako v křesle a jedu si jako správný harlejista. Dokonce s tím lze řezat zatáčky velmi slušně. Zjistil jsem, že můj limit je spíš tady na té šlapce a mojí noze dlouhý, než tady na tom. Nicméně do terénu šup, zaklopím a jedu. Je třeba myslet na to, že když tohle používám, tak než přešlápnu na brzdu, nějakou dobu to trvá, než přešlápnu na řezení, nějakou dobu to trvá. Takže myslet na svou bezpečnost, používat jenom tehdy, když jsem si jistý, že nebudu třeba brzdit a prostě přemýšlet hlavou. S tímhletím dálkovým ježděním souvisí i tady ta kůže ovčí na sedačku, která je podle šablony zařízlá tak, aby přesně sedla na to sedlo a opět bez ní, když ji sundám a zkoušel jsem to teď a chtěl jsem ujet nějaký delší kus, tak jsem to nebyl schopen. Už jsem si prostě na to tak zvyk a je to tak příjemný, že nemůžu jít zpátky. I teď, když jsem jel třeba po té poušti, zhruba 40 stupňů bylo ve stínu, na sluníčku vůbec nechci vědět. Já jsem hodně času stál, ale když už jsem si sednul, ono to profukuje a prostě člověka to udrží, nezapaří se. Jo? A v zimě zase to hřeje. Takže to je další vylepšení. A když se kouknu tady nahoru, mám tady přidaný světlomety. Tyhle ty jsou docela dražší, ale asi se opravdu vyplatí, protože osvětlí vlastně krajnice a vidím, co se mi v nich pohybuje ve chvíli, kdy jedu večer a dopředu si posvítím klasickým dálkovým. Mám to vlastně dělaný tady jako přepínání na ruce, přímo vedle dálkového si palcem přepnu. Pak tady mám nabíječku danou tak, aby do ní nepršelo, lidi to často také dávají nahoru, pak jim do toho naprší a kiksne to. Takže směrem dolů má i měření vlastně napětí baterie. To je taky dost dobrá funkcionalita, abych věděl, jestli ještě nastartuju. Mám tady tenhle ten Quilox se to asi jmenuje, držák telefonu, je proti dešti dělaný, čili můžu jet za deště. Lidi mi tvrdili, že se v tom ten mobil přehřeje a bůh ví co. Opět jel jsem 10 hodin v poušti, 40 stupňů, ten mobil se nepřehrál. Asi kdybych zastavil a stál prostě tam hodinu na slunci přímým, asi by se přehřál, ale to se přehřeje všude. Takže vůbec bych se toho nebál, je výborný, mám s ním skvělou zkušenost, dá se přesto ten displej ovládat a zezadu to krásně tlumí ty vibrace. Potom další, co jsem tady provedl, je tady ta krabička s 3 čudlíky. Uvnitř je schovaný ještě relátko a nějaký spojky elektrický. Jde o to, že když stojím, mám vyndaný klíček a vypnutý na zapalování, tak bych třeba chtěl přes večer si nabíjet mobil. Tak to udělám tak, že mám připojený vlastně tady tu krabičku na baterii přes pojistku, vevnitř je tlačítko a ve chvíli, kdy ho zmačknu, tak já překlemuju vlastně zapalování a v tu chvíli mi elektrika jde do zařízení, který jsem si tam dopřipojil, v mém případě do nabíječky. Vypnu, napájení skončeno. Čili můžu nabíjet třeba večer mobil, což vůbec tu baterku nemůže vysát a mobil se mi nabije a tohleto tlačítko mi dává soběstačnost.
Pak je tady druhý tlačítko. Abych ho mohl pustit, tak si teď pustím, a když nemám zapalování puštění, tak si pustím elektriku, zmačknu, svítím. Jsou to vyhřívané hefty. Nejsou to Oxford, jsou to asi nějaký čínský, bůh ví co. Nicméně byl tam k tomu regulátor. Zjistil jsem, že pro mě prostě stačí buď vypnout nebo zapnout, nepotřebuji žádný regulátor. Když mi je zima, tak si to pustím, když mi přestane být, tak to vypnu. Takže to je na vyhřívání heftů. Jinak to funguje tak, že vlastně jsem se chytnul drátem na osvětlení vlastně motorky a ve chvíli, kdy mám zapnutý zapalování, tak se světla vlastně obrysový rozsvítí, to dá impuls tady do té krabičky a ona relátkem sepne vlastně napětí třeba tady do té nabíječky. Ve chvíli, kdy vypnu, zase relátko vypne, nabíjení skončeno, ale dá se to právě překlemovat tady tím tlačítkem zeleným, ta funkce. A potom je tam střední tlačítko, si možná říkáte, k čemu asi je. Tak, to má mnoho funkcionalit. Jedno kliknutí je pro dobrý den, 2 kliknutí jsou pro dobrý počasí, 3 kliknutí je pro přivolání pomoci na konci svípaže a 4 kliknutí, to už vám radši ani nebudu říkat. Takže to byla tady ta elektrická krabička, je přesně dělaná, aby padla mezi ty držáky těch řidítek a kompaktní a dělaná tak, aby do ní nezateklo. Taky si můžete všimnout, že mám řídítka vyvýšený. Je tam vlastně tady ten mezičlánek. To lehce klade to nějaký větší nárok tady na ty kabely, protože je třeba prostě ty řídítka zvednout a ty kabely na to nebyly jako původně určený, ale zjistil jsem, že to jde, takže i s tímhle vyvýšením ty kabely jsou dostatečně dlouhý. Nicméně, kdybyste si chtěli dát ještě řídítka jiný, než jsou ty původní, třeba nějaký rentály, tak už vlastně to rozšíří znova ty řídítka ještě i do stran a kabely už nebudou stačit. Takže buď to řídítka pevnější, anebo vyvýšení. S těma pevnějšíma řídítkama já si myslím, že nejsou třeba, protože za prvý tady ty hliníkový, jak jsou takový ohebnější, tak ta motorka jak vibruje, tak oni prostě vytlumí ty vibrace a já na řídítkách skoro nic necítím. S těma tvrdýma rentálama si myslím, že bych to cítil víc. A za druhý, prostě lidi se strašně bojí, že se jim to ulomí a bůh ví co. Já už jsem s tím spadnul prostě asi 100krát a jediné, co se mi vždycky stalo, je, že tady v těchto originálních plastrech se vohne tady ten šroub, tak se vytočí, nebo se to jednou narovná 2krát a když už se bojím, že by to upadlo, tak to vytočím, dám tam nový šroub. Takže ten šroub pohltí jako plno energie toho nárazu a vohne se spíš on, než něco jiného. A jednou opravdu se mi stalo, že jsem je vohnul jenom trochu. To jsem padnul jako hodně blbě, docela svižně. A dobrý, odmontoval jsem tady heft a dal jsem na to tyč. Lehce jsem to dorovnal, od té doby s tím zase jezdím. Zase jsem se bál, jestli to neupadne, tohle ne, nic, prostě to drží. Takže nebál bych se toho. Takže to byly ty vylepšení tady nahoře. A pak je tady ještě jedno vylepšení úplně zásadní, který jsem se naučil od jednoho chlapíka na YouTube. Jeho odkaz dám pod video, který tohle vymyslel, já jsem to ještě trošku dovylepšil. Jsou to tady ty kanistry na bocích. Víceméně to mění jakoby váš dosah, co se týká kilometrů. Troufnete si na mnohem náročnější trasy, kde nejsou benzínky a dávám to i klid, že můžete jet až do rezervy a nebojte se, protože na jedné straně já mám vodu a na druhé mám benzín.
Je to dělaný tak, ten kanistr je tlustostěnej, má 3 otvory, jeden je na odzdušnění, druhý je na hadičku, kde můžu vlastně dovnitř je ještě zaštrčená hadička až na dno, čili ve chvíli, kdy já si vemu tady hadičku venkovní a nasaju, tak mi teče voda, můžu se takhle klidně i napít, nebo si tady mejt ruce nebo cokoliv. Pak ji zase zastrčím takhle do boku a mám ji připravenou na příště. Tady ten otvor je nalévací. Použil jsem tady takový šitový kurtny, který asi by tam ani možná nemuseli být, ale pro můj klid jsem je tam dal. Asi by to chtělo i nějaký, šlo by se nad určitě lepší. Nicméně, když je takhle oddělám, dám je na stranu, tak jak vidíte, pořád to nespadlo, protože tady zezadu je, tady je to vidět, je šroub, který já když vytočím, tak mi barel spadne do ruky. Dělal jsem ho docela dlouhý, takže chvilku budu točit. Ještě chvilku, tak. A barel mám vyndaný, můžu jít napouštět vodu, stejným způsobem potom zandám barel do tady té přihrádky a přitáhnu. Pomocí šikovných lidí se mi podařilo vytvořit takovýhle držák, který tímhle tvarem přesně pasuje na to, co chce kanistr a využívá díry originální v tom držáku, který tam byl původně. Plus tady má otvory na protáhnutí kurten, nebo v případě, kdyby se nepoužíval kanistr, může se tam přitáhnout úplně cokoliv. Je to z hliníku, je to pevný. Myslím si, že by ty kurtny ani nebyly třeba, nicméně pro jistotu je tam mám. Takže tohle je další věc, která opravdu mi hodně pomáhá. A zvlášť třeba teď ta voda, kdy v Maroku vlastně se nedá pít voda z kohoutku, takže je třeba ji kupovat. A když jsem jel přes tu poušť, tak jsem se dost bál, jestli mi voda vystačí a díky tomuhle jsem byl v klidu. To samé je na druhé straně, akorát, že tady je benzín. Tady jsem ztratil špuntík, tak jsem to vyřešil takovým hnutím hadice. Navíc, jak se to ohřívá, tak se to trošku tlakuje, takže to je takový přepustný ventil, řekl bych. A opět, já jsem to vlastně skoro nepoužil. I tu poušť jsem nakonec přejel na nějakou rezervu, ale dává mi to ten klid, můžu jet mnohem delší vzdálenosti bez tankování a prostě mám tu jistotu, že mám něco, kdyby mi došel benzín. Případně jsem potkal lidi, kterým došel benzín, takže jim můžu poskytnout. A tady se ještě nabízí otázka, co se stane, když spadnu. Co se stane s tímhle, když spadnu? Co se stane s kanistrem, když spadnu? No tak s tímhle se nestane vůbec nic, to se takhle bohne. A to je všechno. S kanistrem už jsem spadl asi 3krát. A za prvý má takhle tady to vybrání ze spoda, takže vlastně jakoby, když se ta motorka naklopí k té zemi, tak ta zem jakoby prochází tak nějak tady, takže se to krásně sedne na tu placku a je to tlustostěn, nemělo by se to nějak křupnout, to za druhý. A za třetí, já používám tady ty kovové kufry. Myslím si, že to je skvělá věc, protože když někam jdu ve městě, zamknu si do toho věci, odejdu a mám to jak v trezoru. A za druhý, když spadnu, tak mě to chrání nohu, kterou mám tady, před tím, aby mi na ní padla motorka. Prostě to ten kufr všechno pochytá. A víceméně, co jsem teď viděl, je, že vlastně je tak tlustý, že při tom pádu zachrání i ten kanistr.
Takže já jsem vždycky spadnul na ten kufr a toho kanistru se to ani nedotklo. Případně je tady ještě řídítko, který je taky dlouhý, nebo ten blaster. A i kdyby se toto kanistru dotklo, tady je to krásně vidět z tohle pohledu, je prostě přichycený těma kurtnama, tím šroubem, tím držákem, vůbec bych se toho nebál. Takže tohle jsou asi všechny vylepšení, co jsem na tom udělal, a té motorce to hodně pomohlo. Nějaký blbosti jako zvyšování výkonu motoru mě vůbec nenapadly, protože ten motor má krásný chod, pomaloběžný. Člověk si na tom tu jízdu užívá. Úplně úžasná věc je traktor mod, kdy někdy kolem 2 až 2,5 tisíc otáček vlastně, když jsem třeba na dvojce, tak ono to nekiksne ten motor, ono to jede jak traktor. Prostě je to motorka, která je instantní nástroj na radost, a já říkám Himalayan do každé rodiny.